Lidi, já vás tu zdravím u dalšího videa po 2 měsících a dneska se podíváme asi na novou sérii z Arku a bude to série, kterou nevím, jak pojmenuju, ale bude o tom, že prostě zkusíme věci, které jsem nikdy v Arku neskusil a budu se vlastně teprve učit a vlastně bude to dost zajímavý. A nebo věci, které jsem vždycky chtěl udělat, ale nikdy se mi je nepovedlo. Tady mám třeba 2,256, úžasný level Sarka. A dneska bych se chtěl podívat na Therizinosaura. To je jeden z lepších dinošů a ze začátku hry je dost jako, dáme tomu říct, že otravný, je to hodně těžký na zabití, ale v pozdější fázi se hodí na těžbu fibru, dřeva a dalších věcí. Takže já zkusím nějakýho najít a my se uvidíme tam později. Proletěl jsem půlku ostrova a nejvyšší level, který jsem našel, byla 80, teda. Tak jsem se k ní vrátil, že ji teda vemu, i když jako stovka by byla lepší, ale vyšší level jsem nenašel. A asi nebudu ho používat ani do boje, takže jako snad vyšší level nebude třeba. A snad nějaký později najdu. Tak. Therizinosaurus je bíložravec, který se ochočuje úplně normálně ostatní dinosauři přes borůvky, to ostatní bíložravci, takže ho uspíme, dáme mu borůvky a počkáme. Tak, já si myslím, že můžeme začít s ochočováním, takže já ho jdu uspat. Tak lidi, uspali jsme ho a teďka ho prostě půjdeme nakrmit a počkáme. Mezitím tady ještě zabiju tu 28, než aby nás napadla. A teďka mu půjdu dát borův medžobrýsti a počkám. Pro vás to bude chvilka. Pro vás to byl jeden střih, pro mě to bylo 30 minut čekání a hlídání, aby ho nic nezabilo, nebo aby se neprobudil. Že každou chvilku už by se měl zase probudit, ale tentokrát ne zase probudit. A máme ho, jako ochočit by se měl. Therizinosaurus je taková slepice, když se na to podívám, je to obří slepice. Já ho teď vemu do kreopodu a vememe ho do základny, takže se uvidíme v základně, pokud se nic nestane cestou. Snad se nic nestane. Cestou do základny jsem tady našel Rexe 60. I když se to zdá, že to je málo, tak za mě to je hodně, protože kdy množím své T-Rexe, tak mám, tak myslel vznik ten level 23-30, to je dost málo. Se stata má docela na nic, že potřebuji novýho T-Rexe, nový vysoký levely, abych měl pak lepší ty T-Rexe. A hodně mi teď Rhyniognata pomáhá vlastně v té dopravě těch dinosaurů do základny. Protože já mám v základně takovou trepu, to uvidíte, a tam můžu dávat spinosaury, T-rexe, gigantosaury, vlastně všechno, co tam nějak dostanu. A právě Rhyniognata dokáže uzvednout T-rexe, spinosaura, možná i Utyranosaura, ale to si nejsem jistý, že to by chtěl zatím takovým způsobem ochočování a teďka ho jenom uspat, takže se uvidíme potom. Takže lidi.
T-Rexa jsem uspal a mezi tím jsem Therizinosaurovi vyrobil sedlo, takže ho pojďme dostat ven a ukážeme si, co Therizinosaurus umí, ať ho dostanu teda ven. Kaž, zavřem tu bránu, no tak Okay, pojď zavři. Dobrý, už. A vlastně Therizinosaurus má dva útoky. Jeden klasický, že prostě máchne svýma drápama. Teď ho borůvky sbírat neumí. A pak druhý jde vlastně sbírá fiber. A když vlastně jste u stromu, tak teď. Jinak vlastně klasickým útokem zase sbírá dřevo. Už mám 3000 fiberu, jen tak za nic. Za chvilku. Tohle je strašně moc fiberu. No. Kolik dává damage, pojďme se podívat tady. Malý útok dává za 23, ten velký dával za 300. Dobrý. Ten malý sběratelský, to prostě, ten na sběr surovin, ne na útoč. Tady pojďme zabít tu kočku šavl zubou. 304, to je dobrý. Kolik dostanu dřeva za jedno máchnutí? 600 pade, to je dobrý. Jako, já dostávám asi více materiálu, než je obvykle, protože mám ten art jinak nastavený. Ale prostě, já to mám vyvážené zase v bosech, u bosů a takhle. Mám to vyvážené, si myslím. Jinak, jestli se vám videa líbí, dejte like a odběr, mi to hodně pomůže. Už se blížíme ke stovce, už jenom 20 odběratelů a máme stovku. Já budu rád, jestli to dáme ještě do konce tohoto roku. Takže pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like. A já si myslím, že tohle už bude konec videa. Takže možná tady ještě něco dodám, uvidíme. Při editu videa jsem zapomněl Therizinosaura pojmenovat, takže to pojďme napravit. A jak by se tenhle dinosaurus měl jmenovat jinak než prostě slepice. Takže Therizinosaura pojmenujeme slepici, prostě slepice. Nejlepší název prostě nemůžu vymyslet. Lidi, dejte like, odběr, pokud se vám video líbilo. A my se uvidíme u příštího videa, kde se podíváme na pěstování. Takže čau.